Dobrý deň, teší ma, že vás dnes môžem privítať na ďalšej epizóde Frogix Screen Tech Talk. Uvítala by som v prvom rade pána Luboša Malého, ktorý predstavuje Red Button Edu. Dobrý den. Alebo dnes tu reprezentuje Red Button Edu. Zopár slov na takéto profesionálne pozadie Luboša Malého. Je to maximálne zaujímavé, pretože tam vlastne kombinujeme ten priestor inovácií, umelej inteligencie, vlastne také rôzne projekty alebo obchodné tiež záujmy, ktoré vy tam kombinujete, a teraz to vlastne prechádza do tej celej dimenzie s udržateľnosťou, ekológiou a vlastne aj toho poradenstva, kedy pomáhate firmám v podstate nejako sa nastaviť na tie zmeny a prosperovať aj v budúcnosti v tejto oblasti. Takže ďakujem veľmi pekne. Taky. Právě jste zmínila ty 3 témata, udržitelnost, technologie a obecně k tomu jako samozřejmě nějaká rychlá, jak to říct, rychlé změny v té firmě. Někdo to nazývá transformace. Mně se to slovo vlastně hrozně nelíbí, ono není moc zvukomalebný a vždycky to zní jako hrozně práce. Jo, ale to je čím se zabýváme. Prostě máme turbulentní dobu a hold není možné vždycky jenom tak trošku pozměňovat nějaký tamhle ventilek v té firmě a občas je potřeba to prostě přeskládat komplet znova, tak mám většinou na starost. Určite. Ďakujem veľmi pekne ešte raz. Pán Malý sa s nami podeli vlastne aj, hovorím, o také prípadové štúdie, kde trošku budeme mať konkrétnejší náhľad na to, ako to funguje, akým spôsobom sa to mení. A taktiež dovolte mi uvítať pána Martina Háka, ktorý taktiež reprezentuje tým Red Button Edu. Oblasť inovácií, udržateľnosti, produktový dizajn, tiež zaujímavý balíček skúseností, ktorý prináša do tohto kolu, ale aj všeobecne vlastne do tej témy udržateľnosti. Takže vitaj, Martin. Děkuji za přivítání, dobrý den. A tešíme sa vlastne aj na tvoje perspektívy ohľadom udržateľnosti a možno aj nejakých problémových oblastí pre firmy. Možno zo pár slov. Ano, problémových oblastí a pro mě vždycky pro oblast příležitostí zároveň. Kde je problém, tam je příležitost. Výborne pozorované. Môžem iba súhlasiť. A skôr než sa vlastne uberieme do nejakej takej tej prvej časti, s pánom Malým by som vám povedal možno aj zo pár slov o tom, prečo toto, prečo tu a prečo teraz s nami. Takže pokiaľ sa jedná vlastne o Frogix, tá platforma, alebo vlastne tá skupina, v ktorej fungujeme, sme radi, že vlastne Red Button Edu je taktiež súčasťou siete a vlastne zastrešuje, alebo aj funguje tu v tej československej oblasti a pomáha firmám práve v oblasti ESG alebo udržateľnosti zmanéžovať zmenu, ktorá prichádza. A pre nás je to zaujímavé v tom smere, že sústreďujeme a združujeme vlastne dodávateľov medzinárodne, alebo služby, alebo agentúry, dokonca aj univerzity a neziskové organizácie v oblasti udržateľnosti. Čiže v podstate všetko, čo sa nejakým spôsobom dotýka tej transformácie k ekologickejším formám fungovania, určite tam máme záujem a určite tam vidíme veľkú perspektívu do budúcna. Takže to je aj to, na čo sa sústredíme. A takto pomáhame vlastne aj našim partnerom utužovať vzťahy alebo vlastne aj realizovať tie riešenia, ktoré potrebujú. Takže týmto pádom, Luboš, ak by si nás chcel uviesť do toho. Já jsem si říkal, že teorie máme spoustu a vlastně o všech vyhláškách a podobných věcech se dá jako dohledat 150 různých faktografických věcí a že možná bude fér nechat nahlídnout jako významně pod pokličku toho, co vlastně zažíváme aktuálně ve firmách. Tím, že říkám zažíváme, tak tím myslím Red Button Edu, širší jako tým, ať je to právě Martin, který tady, Sonja Jonášová, ať jsou to prostě další lidé, kteří se nějakým způsobem podílí na udržitelnosti. Jo? Bavíme se s firmami, které jsou úplně na začátku, bavíme se s firmami, které v podstatě už dávno o udržitelnosti na ní makali, jenom o tom vlastně nevěděli. A tak vlastně jsme v celém tomhle procesu nějakými průvodci. Jo? Zároveň teda nutno přiznat, že já kromě své funkce v Red Button Edu, který vedu, takže takový hashtag vedu edu, tak mám ještě, jsem ve 2 správních radách, takže můžu nechat nahlídnout i pod pokličku takový jako typický firmy, rodina, 500 000 obrat v českých korunách, teda myslím,
tak jakoby jak tam s tím pracujeme. Pokusím se jít maximálně do detailu, myslím si, že přesně jako té teorie dost, tak když to třeba nebude úplně přesně relevantní na váš biznis, tak jedně prostě dejte vědět a zkusíme odzoomovat ven, ale jinak mně přijde fajn vlastně si jako pomoct na konkrétních příkladech, protože opravdu nás čeká několik málo let, ve kterých prostě udržitelnost přestane být okrajové téma několika málo biomatek a je to vlastně obrovská příležitost, jak to Martin popsal, ale zároveň i povinnost, jo, takže to si prostě přiznejme. Pro mě je hrozně důležitý, kamkoliv přijdu do jakýkoliv firmy, si na začátek vyjasnit proč a proč teď se o té udržitelnosti bavíme. Řekl bych, že v českém kontextu tak 40% lidí v Praze, majitelů firem nebo vysoce postavených manažerů, tohle to ví. A když vědu mimo Prahu, Brno, Ostrava, tak to bude 20%. To znamená, proč vůbec tohle to mám řešit. Těch odpovědí na to mám několik, od těch méně příjemných, jako je prostě to po vás budeme chtít jako zákonodárci a podobně a musíte. Měli jsme 10 let na to se připravit, jestli jste to propásli, váš boj, teď už prostě musíme. Po ty o něco smysluplnější a to je to, že my jsme jako lidstvo vyhráli jednu malou bitvu před několika lety, to bylo s ozonem, a ne teda s freony, takže tam jsme se poprvé jako lidstvo spojili a vlastně dneska, jestli se podíváte, ozonová vrstva už není téma. Jo? To je vlastně jako hrozně fajn. Až na to, že my jsme přes tyhle ty drobný témátka neviděli to hlavní. A 30 let jsme se bavili od 1980 vlastně dřív o tom, že existuje klimatická změna. A jestli si vzpomenete, ještě donedávna to byly jako a děje se, nebo se jako neděje, nebo jako děje se, tečka. Prostě od 2021, kdy vyšel poslední report, nebo jako první report, který to řekl zcela jasně. Ten report je od organizace jménem IPCC, Meziparlamentní klimatická komise, ve který se pohybují všichni vědci, kteří za něco stojí, i ty naši překvapivě v tomhletom a shodli se prostě už do té míry, že klimatická změna je fakt. A vždycky pak už byla jenom ten detail, jestli za to může člověk. A to 2021 už taky řekli, to fakt. Můžeme o tom polemizovat, můžeme s tím nesouhlasit, ale to je asi tak nás to zdržuje od té akce. Prostě už to přijměme. A tak v některých firmách se spíše bavím na začátku o tom, abychom tohle přijali. Moje oblíbená věc, já to rovnou ukážu, je se na to přímo zeptat, proč ne jinak. A tak ukazuji prostě na vedeních opravdu tyhle dva výroky. Tady to je zrovna z jedné firmy. To znamená, jak souhlasíte, představte si board, ve kterém je 15 třeba členů, členek a zeptám se jich, klimatická změna se děje na začátek naší diskuze. Jo? A tohle to třeba byl výsledek z jednoho boardu. 10 lidí vlastně úplně jasně jako přesvědčeno o tom, že se klimatická změna děje. Máme tam jednoho člena, který o tom není tak přesvědčen a silně nesouhlasí a 2 někde uprostřed. Jo? A zhruba stejně důležitá otázka je, za změnu klimatu můžeme my jako lidstvo. Tyhle je strašně důležitý do té diskuze o udržitelnosti. To znamená, já tím vždycky začnu, jinak mě baví ta diskuze, jo, protože klausovské geny jsou v Čechách hezky zakořeněný, ale tahle věc mi jako hrozně pomáhá to otevřít. Já tím nechci nikoho soudit, jenom prostě tohle, jako ta možnost diskuze o těchto 2 otázkách byla do 2021. Od 2021, to znamená, to je nedávno, jo, ale tam došlo k velký změně narrativu. A představit si tu růžovou otázku, nejlepší argument je, že počkat, se celá planeta vypouští mnohem více CO2 než všichni my lidi dohromady, ne? To je pravda. To je pravda, je to takhle, jo, tolikle hodně vypouští příroda a my vypouštíme takovýhle prd. A tolikle ona je schopná přijmout, ale už tam není schopná přijmout to prd. A to je ta klimatická změna. To znamená, ta disbalance mezi tím, co generuje a přijímá příroda skrze nás, tak to je to, co způsobuje klimatickou změnu. A není problém klimatická změna, ta už tady byla mnohokrát, tady byly prostě krásný plavuně přesličky, tady byly velký pavouci, tady bylo všechno, jo, když bylo víc CO2, když bylo tepleji. Jenom ty změny se děly v horizontu milionů let a teď se najednou dějou v horizontu desítek. To je prostě problém. Klimatická změna je problém kvůli rychlosti. No, tohle, když si jako uvědomíme, ve kterýkoliv firmě jsem, tak vlastně jako říkám super, pokud tohle, tak teďkon dejme tomu, že jsme si teda řekli proč a proč teď. Jo? K tomu proč teď je samozřejmě možný legislativní důvod, aneb vyhláška CSRD a další možný. A zároveň, když by někdo chtěl být více sluníčkářský v dobrém slova smyslu, tak prostě máme spočítáno, že do vyčerpání rozpočtu CO2, který nám zajistí, že se teplota zvedne na této planetě jenom o 1,5 stupně do konce století, tak máme něco jako 7 let. To zní jako trošku alarmisticky, jo?
Ale ta důležitá věc, zase pokud se dokážeme dostat mezi nějaký kolem těch 1,5 stupně, k čemu se zavázaly země v pařížské dohodě, tak zjednodušeně, a teď pokud to poslouchá někdo se v tom vyzná více do hloubky, tak mě bude hezky nenávidět, tak roztaje jenom nějaká část ledovců. Jo, to je vlastně v pohodě. Prostě 1,5 stupně ještě vypruží tato planeta v kolenou. 2,7, což je jako větší hrůza, tak to vypruží tato planeta v kolenou, ale nevypruží to v kolenou všichni ty stovky milionů lidí, kteří žijou v pobřežních oblastech. A to je větší, a to je problém. A nejhorší scénář je 3,6 stupně do konce století, o kterém řekl šéf AXI na moc hezkém vystoupení na Spojených národech, že celá tato planeta stojí na tom, že existuje nějaké ekonomické vztahy. To znamená, že někdo něco dělá, tento většinou si potřebuje financovat od banky, ta si to potřebuje většinou pojistit od pojišťovny nebo zajišťovny. A on říká férově jako AXA, jako největší finanční instituce v tomhle oboru na světě, říká, pokud teplota roste do konce roku o 3,5 stupně, tak já to balím. Já prostě nebudu nic pojišťovat, protože nám skončí platnost matematických modelů. My prostě nemůžeme se spolehnout, tak jako se předpovědi, tak jako meteorologové úplně nepředvídali tornádo v Hodoníně, jo? A tudíž nemohli se představit tu pravděpodobnost, tak zhruba stejně je to se vším ostatním, pokud by ta teplota rostla víc. Takže na otázku proč jsou odpovědí klimatické reporty IPCC, na otázku proč teď, je to přesně ta kombinace, protože máme nějaký CO2 rozpočet a prostě zároveň nějakou legislativu, která se na nás valí. Jo? Zároveň to odpovídá na to, proč ta legislativa se valí tímhle způsobem, jak se valí. Ona jde skrze finanční instituce, jestli jste si všimli, protože ty museli reportovat jako první a ten důvod je, že kdybychom to nechali čistě na lidech, tak naše dobrá vůle je skvělá a my jako lidi bychom vyhráli stejně jako s tím ozonem, jenom by nám to trvalo moc dlouho. Takže se řeklo, hej, kluci a holky, tak to urychlíme, co vy na to? A přes co to urychlíme? No pojistíme to přes banky, které budou dávat hypotéky jenom na moc fajn prostě ekologické budovy a pojišťovny budou pojišťovat jenom věci, které budou ekologické, ne, to je dobrý nápad. Tak jo, a takže se o tom rozhodlo asi tímhle způsobem, aby to bylo rychlejší. Jo? My bychom to zvládli, jenom bychom mezi tím už neměli ani jednoho ledního medvěda. Takže jako, ti chci jako naznačit, že prostě ten v každé firmě ten board já nepotřebuju, nebo skupina vedení, aby byli všichni happy shiny s tím, že všichni souhlasí jako s těma věcma. Spíš, aby si uvědomili, že jako lidstvo už ty informace máme, že už to je rozpracovaný koncept, který prostě skrze IPCC má svoje data na stránce, já ji klidně otevřu rovnou, to je vlastně jedna z mých oblíbených. Ta stránka pro datový třeba lidi, jo, jako pro který udržitelnost není tato stránka obláčková věc, že chtějí zachránit svět pro svoje děti a podobně, ale chtějí prostě se pohrabat v datech, tak tohle je to ve Švýcarsku. Tak tady na té stránce ipcc.ch, CH spíš, tak jsou všechny ty věci popsané úplně krásně, může si tady člověk nasimulovat, co se stane z jeho zemí, když roste teplota o ABC. Takže doporučuji cvičení do jakýkoliv firmy, vedení, týmu, jo, a podívat se na tohleto. Je to prostě krásně nudná stránka plná reportů, dat, můžete si v nich hrát, jo, jako pro datový freaky úplně boží. Jo. Pro ty, kteří samozřejmě jako je neděsí, že naši děti už nebudou běhat jízerskou 50, protože tam nebude prostě sníh. Tak pokud je tohle nepřesvědčí, tak prostě data třeba jo. Takže dejme tomu, že jsme se v té firmě shodli na tom, tohle je zrovna jedna z mých oblíbených Colonia Press. Myslím, že vedení nikomu nebude vadit, že jsem to ukázal. No a v tu chvíli jdeme, dobrý, tak potřebujeme rozumět řemeslu udržitelnosti, jo. Doteďka mohlo to být jako myšlenkový ale stejně jako kuchaře bych nepustil asi tak do kuchyně, když neví, co je pánvička a prostě rendlík. Tak by podle mě člověk neměl jako být u udržitelnosti, pokud nezná nějakou základní terminologii. V podstatě se pohybujeme na úrovni 5 zkratek. Jo? IPCC report, to už jsem ukázal, tak tady třeba z našeho skupiny, tak ten výsledek, do jaké míry to slyšeli poprvé a kdy už to je jako biče mrzká, tak to je velmi na začátku. A mimochodem je to úplně stejně, ať jsem byl v bankách, tady ukážu potom příklad třeba z restaurační sítě. Vlastně ta odpověď na tuhle otázku, kdo ví, co je IPCC, je v podstatě 0. Jo? Kdybych udělal tu samou anketu mezi voliči Tomio Okamury, tak je to dokonce záporné číslo. No prostě, nebo důvěra v tu vůbec instituci, jo? Ale dejme tomu, že prostě, tak tohle je důležitá zkratka číslo 1. Takže do kuchyně patří pánvička, do udržitelnosti patří IPCC reporty. Cíle udržitelného rozvoje nám říkají, že udržitelnost má 17 nějakých odvětví nebo oblastí.
zase můžu když tak ukázat, ale důležitý, zase ten výsledek je podobný. V každé firmě bude 1 až 2, kteří o tom už jako něco málo slyšeli, někde budou dokonce lidé, kteří to třeba tomu velmi silně fandí, ale v podobné firmě s půlmiliardovým obratem, kde si v Kolíně, tak je prostě velká část lidí, kteří to slyšeli poprvé. Jo, což je, jak Martin říkal, to je obrovská příležitost. Jo? Kdybyste se podobně, nebo když jsem se podobně ptal v Lucembursku, v Belgii, v Holandsku, nepřekvapí vás, že jsou o 10 let napřed. Zase někde jsme těch 10 let ztratili. Nebudu jmenovat, ale předchozí vlády, jako tohle to nemůžu zatleskat. Jo? Prostě SDGs je zkrátka Sustainable Development Goal, zase kdokoliv chce jít do kuchyně jménem udržitelnost, musí vidět tuhle zkratku a její obsah. Pak jdeme konečně k tomu ESG rankingu, aneb jestli máme proč, potom co, aneb SDG mi říká, co je udržitelnost, a ESG mi říká, jakým způsobem mám o tom smýšlet, jak to částečně reportovat. Tak zase v každé firmě bude nějaká distribuce. Předposlední zkratka je CSRD, aneb Corporate Social Report, Sustainability Reporting Directive, to je ta samotná směrnice Evropské unie, ve které už je přesně dano, kdo, co, kdy má reportovat, kdo, co, kdy má dělat, je to prostě vyhláška. Jo? Takže si představte, že pro někoho, jo, a teď na tomhle kolu asi ne, ale představte si, že přijďte za někým, kdo vesele sleduje prostě na Nově, jo, tamhle nějakou ordinaci v Růžové zahradě a najednou mu řeknete, no ta ekonomika se nám za 10 let dost proměnila, co? O čem mluvíš? No koukej, ten report říká, že fakt ta klimatická změna je, máme tady 17 cílů udržitelného rozvoje, budeme to měřit scope 1, 2, 3, tady je vyhláška za 2 roky na to a v podstatě do 5 let bude v jídelníčku, když si dám prostě Katův šlech, tak kromě toho, že tam bude, že to bude stát 451 korun, tak vedle bude napsáno, že mě to stojí 42 prostě kilo CO2. Jo? Tak takhle se změní tvůj svět ti pod nohama, kromě covidu, kromě prostě války na Ukrajině, kromě všeho tohohle, co ty jako musíš vstřebávat a to, že tolik netopíš, ale o to víc chladíš přes léto a že u Onefielda prostě ty bazény stojí míň a míň, tak to všechno vlastně se najednou děje. Jo? A to v těch firmách prostě a teď ještě tomu vedení řeknete a teď tím proveďte ty vaše lidi. Jo? Jako oni o tom vědí tušku často a proveďte. Takže tam dávám poslední zkratku, to je IDG, Individual Development Goals, a ta je podstatně příjemnější. Ta říká, jsi součástí té změny, podívej se na sebe jako na člověka, co by si chtěl se naučit, sklidni se trošku, jako jo, není to tak zlý, jak to vypadá, prostě nějak to dáme a najdi si nějakou oblast, ve které ty se sám nebo sama můžeš posunout. Takže tohle je pro mě vlastně důležitý do toho si uvědomit, že o udržitelnosti víme mnohem víc, často než to tak jako vypadá z politického diskurzu, že už to kluci, holky fakt jako promysleli v nejrůznějších institucích do detailu, jo, máme návodky, máme všechno. Nemusíme vlastně být moc kreativní, můžeme jenom přijmout myšlenku, začít makat, jo, pokud jsme přesvědčeni, že je problém, tak to řešení najdeme. Jo? No a tím pádem se dostaneme potom najednou k tomu, co teda s tím. V téhle firmě konkrétní jsme se dostali třeba k tomu přesně, že na to, aby se rozjela nějaká vůbec diskuze o udržitelnosti, tak samozřejmě je dobrý, když se každý člen, tedy vedení členka, podívají právě na cíle udržitelného rozvoje a řeknou si, hele, pro náš obor, jak jako mám jít doleva, doprava, máme se věnovat 3, 17, 15, vlastně jako ty čísel je hodně, takže za mě nejvíc funguje, a asi jste si všimli, já nejsem úplně v této konkrétní oblasti nejsem úplně koučovací typ. Já mám pocit, že v udržitelnosti se nedokoučujem pomalu nikam. Jo? Že si firmy relativně cení toho, že někdo vezme za ruku a řekne, to bude dobrý. Jo? Uděláme krok 1, 2, 3, dáme tomu kvartál a pak se podíváme zpětně, co jsme se naučili a najednou už budeme schopni to třeba začít lépe plánovat. Jo? Ale bude tam pár akcí, které nás nikdy nesklamou. Jedna akce je to, že udělejme si nějaký základní screening o tom, co se vlastně v těch cílech jednotlivých děje v našem oboru. Takže třeba já jsem tady vzal příklad té Kolonie Press, tak ukážu ještě, jak to může vypadat. Takovejhle jako základní screen. Kde pak seš? Tady. Od Institutu cirkulární ekonomiky v podstatě jsem jim jako zadal, jestli by se na tohle mohli podívat. Oni během jako 2 týdnů dali dohromady to, co jsem přesně potřeboval. To znamená, počkat, to jsem vzal druhý. To nevadí. Je to jiná firma, ale jako princip je stejný. Jo? A jenom jsem je poprosil, prosím nás, tady jsme zrovna zátiší grup, tak se věnují jídlu nebo stravování. Tak, tady se to dá ovládat.
A říkám, my bychom potřebovali vědět, co jsou asi tak firmy, co jsou asi tak firmy, které v této naší jako oblasti, třeba fine dining, jsou už napřed. To znamená, mohli byste se podívat po světě, ať to nevymýšlíme vymyšlené, a oni prostě najdou pár firem, najdou pár firem, kteří řeknou, hele, Kantýna, Field, SK, tady něco v Čechách, a potom prostě v zahraničí. No, to, co z toho vyplyne, je, že vlastně už to někdo dávno vymyslel. Jo? A takže třeba Silo London, jo, tady nějaká prostě restaurace v Londýně, ty já můžu přes LinkedIn přece dneska napsat, ne? Svět nemá hranice, takže tam můžeme tam pomalu zaletět, když teda budeme chtít způsobit CO2 stopu, nebo si jenom zavolat, to už je jedno, ale každopádně si s nimi můžeme pokecat o tom, co dělají, jak dělají a podobně. Tenhle ten benchmark nebo to první nastřelení tak krásně sklidní každýho, že si řekne, počkej, a to my už děláme. Takže třeba tady v této konkrétní firmě, my už se snažíme tady fungovat lokálně a tak, jo. Takže to ujištění na začátek, že hele, když jsme se teda smířili s tím, že se to děje, tak nechat si zjistit něco ze zahraničí je prostě strašně fajn. Nebo i z Čech samozřejmě, ale třeba v tomhle konkrétním to tolik nebylo. Jo, a takhle máme tím pádem hned představu, jako co se vlastně děje. Žádný malůvky, fotky, ryze obsah. Normálně jenom, jo, jestli si všimnete, já jsem za to hrozně rád, že to dodrželi prostě, že fakt tam nedali ani jednu fotku, nic, jenom odkazy, co se dá dělat, jak se dá dělat a tak. Proč to říkám, je nějaký takovejhle report, některý se třeba dají stáhnout rovnou. Zkoušel jsem ChatGPT, taková jako moderní věc. Našlo mi to třeba tak třetinu toho, co jsem si přál, zatímco když jsem to potom zadal do Institutu cirkulární ekonomiky, tak myslím, že to není nic jako tajného, stojí to pár desítek tisíc a v podstatě je velmi dobrá investice. Jo, najednou to školení třeba dalších zaměstnanců probíhá mnohem praktičtěji, že jim řeknete, hele, my děláme tenhle obor, tak podívejte, jak jsou na tom ostatní, jo, tohle bychom mohli dělat, tohle už jsme dávno udělali a je pohoda. Takže první krok za mě je takovýhle nějaký rychlej scan. Druhý je přimět si, jakoby si říct to, že v nějaký moment, dřív nebo později, každá firma bude měřit prostě CO2. Jo? Je to tam tak jako jsme nejdřív prostě vyměňovali krávu za židli a ono to nebylo moc likvidní, jo? A bylo to složitý a vymyslela se měna peníze, tak jako dneska dokážeme zhruba podobným způsobem si říct, že každá ta věc nebo každá aktivita má nějaký ekvivalent CO2 stopy. Tak tohle přijmout je samozřejmě jako zábava, ale když se to povede, tak pak si řekneme, dobře, někde v tom našem procesu tu CO2 stopu asi budeme uvolňovat. Ať je to z budov, ať je to z energetiky, ať je to prostě čistě jako ze všech aktivit, prostě nějaký CO2 generujeme. Šlo by teda najít někde ve světě, kdo udělal nějaký základní proxy assessment toho, kde se uvolňuje CO2 v našem biznesu. Říkám to protože férový a nejlepší, co jsme se i bavili se Soňou, jako zakladatelkou Institutu cirkulární ekonomiky, tak říkala, no hele, bylo by dobrý udělat pořádný audit, ne? Třeba v této firmě konkrétně v Zátiší. Až na to, že tím bychom ten tým dost vyděsili. On ten audit trvá třeba 3-4 měsíce, když se dělá nějak pořádně, stojí třeba půl míče a není to dobrý začátek diskuze. Jo? Ještě ani nevíme, jestli to je dobře, jestli naši zaměstnanci do toho budou chtít jít, jestli nám to pomůže generovat nový zisky a vlastně už najednou generujeme náklady. Takže spousta věcí, když se podíváte, tak vlastně jako už je dávno zjištěných. Jo? A já tady ukážu. Nemusí to být totiž žádná velká věda, pokud z toho tu vědu nechceme udělat. Jo. Ale když to třeba ukážu, jako už jenom z takovýhleho obrázku, se vracím teda, jsem přeskakuji mezi těma firmama, ale ono to zase tak nevadí. Tohle se týká jídla, jo. Tak teď si vemte, že najednou si zjistíte plus minus, že CO2 stopa se generuje nějak ve vašem oboru. Tady třeba jsem si vzal zrovna to jídlo. A teď totiž máte možnost si říct, čemu se budeme v rámci udržitelnosti věnovat. My se totiž nebudeme moc schopni věnovat všemu. Žádná firma. Prostě neexistuje vlastně slovo udržitelný, existuje jenom vědomí. Takže my si jenom můžeme zvědomit, kde to CO2 pouštíme, kde ho pouštíme míň a tak najednou dojde potom na tu diskuzi. Jo? A třeba konkrétně v této firmě Zátiší byly 4 priority. A i koukejte na ten grafek, jo, který prostě říká na levé straně, co když budu jíst, tak kolik budu generovat CO2 stopy a odkud pochází dokonce. A teď my jsme měli priority na udržitelnost, protože to jako se stalo ještě dřív, než jsme to nějak jako proměřili. Bylo třeba
odpad z jídla, kdy je změřený, že na každých 300 gramů jídla v restauraci se 60 vyhodí, to je největší že jako největší škoda. Potom obaly, lokální jídlo, ale lokální suroviny a energie, které jdou do kuchyně, že jo, na chlazení, vaření a takhle. No a teď, jako když se na to člověk podívá, jo, tak férově, z těch 4 akcí jsou 2 symbolický. Symbolický jsou, že jsou důležitý pro výchovu celé té organizace, pro klienty, ale nemají vliv na CO2. A to je packaging. Packaging, pokud si dám prostě steak z krávy, tak je úplně šumák, v čem je zabalená. A druhá věc je transport. Je úplně jedno, jestli si dám steak z Argentiny nebo z jižních Čech. Z pohledu CO2 stopy. Jo? Protože to na tom celém CO2 stopě dělá úplný houbelec. Ale je velmi důležitý z pohledu třeba jako social, spíš jí brát z jižních Čech, nebo dávat práci lidem tady, nebo nevyhazovat zbytečně moc, protože tím zatěžují ten systém. Ale z pohledu CO2 stopy jsou prostě symbolické akce. Je dobrý si v tom vedení nebo kdekoliv vlastně jako zvědomit, že to, co jsme si třeba jako občas i mysleli, tak je důležitý z pohledu symboliky nebo vzdělávání nebo uvědomění si něčeho, anebo brčka v mekáči. Jo, ty nemají žádný vliv na CO2 stopu. Nebo jako velmi malý. Ale obrovsky jsou důležitý pro tu diskuzi, pro interní pochopení, že se budou dít změny. To znamená, z pohledu vedení je to golden nugget. Povedlo se celému mekáči vlastně jako aktivovat celou tu jejich síť tím, že udělali brčka. Jo? Ale z pohledu CO2 stopy tomu příliš neprospěli. A ty další 2 priority, co tam byly, co jsem zmiňoval z těch 4, to bylo energetika, samozřejmě, ta se do toho promítá jednoznačně, a food waste. Jo? To znamená, nejhorší, co můžete udělat pro přírodu, není si objednat steak, ale půlku z něj vyhodit, když už jste si ho teda objednali. To je takový energie schovaný v takovým malinkatým něčem a když to vyhodíme, tak prostě tím uděláme vlastně nejhůř. Jo? Stejně jako nejmí udržitelné oblečení není to, co jsem si koupil z H&M, ale to, co mi tam leží už 3 roky a nedal jsem to prostě dál jako do oběhu. Takže co tím chci naznačit, že v té myšlenkové vlastně roadmapě, při jakékoliv transformaci spojené s udržitelností, tak tam je vymyšleno. Tam prostě internet je plný proxy dat na CO2 stopu, na to, co dělají jiné firmy. Když to chcete zpřesnit, relativně jednoduše se udělá studie. V tu chvíli začne být člověk, já doufám, že jako i pro jak to říct, pro průměrného zaměstnance, nemyslím toho, který už dávno je nakoupený a který dávno doma třídí a prostě kompost mu prolejzali žížely a prodává tamhle žíželý čaj, tak to nepočítám. Ale ty běžné, jo, smrtelníky, tak pro ně najednou začne to být relevantní, protože prostě mluvíte, hele, jasný, pojďme si poděkovat, že jsme něco udělali už dopředu, ani jsme nevěděli, že to se to týká udržitelnosti. Řekněme si férově, že něco jsou akce, které jsou symbolické, jsou důležité, nemusíme se za ně pranířovat a že jsou fakt jako akce, které snižují CO2 stopu. Jo? A teď, proč chceme takže možná bych tady mohl na chvíli zastavit na otázky, jo? Protože v tom příběhu jako to jsou první kroky, které za mě fungují úplně kdekoliv. Ať je to prostě mateřská škola, zase, jak jsou na tom ostatní mateřské školy, co dělají k tomu, aby snižovali CO2 stopu, odkud vůbec vychází CO2 stopa v mateřských školách. Jo? To může být tiskárna, jo? To, co jsem ukazoval, to může být tamhle, no, jakýkoliv biznis si vymyslíte. No a v tu chvíli už mám vlastně všechny náboje, protože mám lehce nakoupeno vedení, třeba ještě ne moc, ale minimálně se ten distribuční graf z těch křivek posune nějakým směrem. Mám znalost o tom oboru a v tu chvíli si můžu říct, tak jo, tak pojďme něco jako vzdělat. To je prostě příprava na tu transformaci. Jo, to je to, že si vezmu 3 úrovně typické organizace, úplně horní vedení, ty budou často preferovat věci typu pojďme se dojet podívat do nějaké jiné firmy, často v zahraničí, co jim to dalo, 3-4 roky jakoby zpátky, ptají se na takové věci, pomůže nám to nějak s financováním nějakých projektů, ptají se na věci typu brandů, jestli, takový jako prostě jsou to leadershipové otázky, klasický. Pak nějaký střední management, pro ten horní většinou není nic moc jiného, než pojďte se někam podívat. Ideálně pozveme si 2-3 lidi, kteří už si s tím třeba prošli, ať už zdarma, pokud jsme atraktivní, nebo za peníze, ale pojďme pozvat k nám do firmy, nebo my se pojedeme podívat tam. Jasně je možný vždycky poprosit konzultanty, velkou 4 nebo něco podobného taky funguje, jenom je to dražší a nejste tak zajímavý většinou. Jo? Ale prostě dá se udělat nějaká takováhle věc. Pro ten střední management tam je to klíčový. To nemusí být jenom ta hierarchická složka organizace, ale takový ty klíčoví lidi. Někdy ve výrobě to můžou být mistři.
můžou to být lidi, kteří jsou součástí neformální struktury. Třeba v rychle rostoucích firmách to bývá jako, jo, to jsou takový ty, občas bývá paní pán na recepci, kteří jsou třeba klíčoví pro tu organizaci. Prostě ty, kteří utvářejí názor. Jo, influencers bychom to mohli nazvat jako TikToková mládež, ale prostě lidi, takže to beru jako ten střed. Pro ty si myslím, že to musí fakt rozumět. To znamená, tam bývají občas nějaký konkrétní kurzy, co to jsou právě 17 cílů udržitelného rozvoje. Bývají tam konkrétní aktivity třeba právě k nějakým projektům, takže třeba, já nevím, bude chtít nějaká, když jsem použil už to zátiší, tak nějaká kantýna bude chtít třeba zrušit jednorázově použitelné plasty. Jo? No tak to vás vyděsí, ne? To jako, když prostě tam dodáváte marsky, snickersky a najednou jim řeknete, no tak budete mít jablíčka a bábovky. No, protože to je jediný řešení v tuhle chvíli, žádný prostě jako nefunguje. Nebo, jo, tak tenhle ten střed organizace potřebuje být velmi sebevědomý, musí být napřed. Z toho plynou různé ESG akademie, který dělá třeba změna k lepšímu za relativně levný peníz. Jo, super věc. Je to třeba si dát do playlistu skoro povinně fakta o klimatu a kdykoliv vyjde nová epizoda, tak si o tom společně pokecat. Jsou to různé interní mastermindy, interní komunity. Je to třeba zapojení právě v rámci Red Button Edu do našich jako komunit, kdy takhle propojujeme lidi mezi firmami. Nejrůznější kurzy, tam je to jako relativně dost. Jasně, tady bych si mohl přižívat polívčičku, tak jenom to přeskočím, ale abyste věděli, jde nám to, děláme to dobře, ale půjdu dál. Takže ten střed tabulky je v tomhle důležitý. A pak je ta nejdůležitější část za mě, často podceňovaná, a to je zbytek všech zaměstnanců a zaměstnankyň. Říkám to proto, že nejhorší, co se může stát, když jste jako manažer, teď jste si připustili, že se děje změna, chcete jí vést a přijdete v podstatě před ty davy, teď to jako, jo, oni může být třeba 10, jo, ale prostě jsou tam. A teď se jim to snažíte předat. Jo. Luboš to má zažitý, ten už si to odkecal 1000krát, pro něj to je easy. Vy jste si to neodkecali pomalu ani jednou, nebo možná 2krát. A teď máte být přesvědčivý. Do toho řeknou, no jo, zase se vrátil ze školení, to nám to tady toho řekne. A najednou jste udělali chybu, protože v té celé transformaci jste sice připravili ty changemakery, ale nepřipravili jste jim to podhoubí. Takže ta největší část, ale stojí nejméně peněz mimochodem, je to nejlevnější akce, ale přitom je nejvíc lidí to dotkne, je prach obyčejný prostě zajistit, že tyhle jako ty běžní zaměstnanci se buď to nějakou interní komunikací, anebo třeba skrze drobné výzvy. Jo, když se umíme udržitelnosti, tak prostě není tak složitý si vymyslet 20 výzev, na kterých bude dneska nevyhoď ani kus jídla, a když to neudělají, tak jim tam prostě problikne ten graf, co jsem vám ukazoval, a můžou se dozvědět něco, proč vlastně tam ta výzva byla, proč neměli vyhazovat hovězí. Nebo dneska nevyhodíš ani jeden kus plastu, jo, jaký bude tvůj život. A najednou zjistí, počkej, to nejde, já tady dětem dávám brumíka a oni na něm závislí, jak to jako můžou udělat bez toho. Jo. A vlastně se naučí během takových drobných, jmenuje se to nudges nebo výzvy. Zase v rámci Red Button Edu tohle jako relativně teď se snažíme, protože je spousta lidí pragmatických, nepotřebují velké teorie a ukazovat CO2 stopu a lední medvědy tamhle na tajících krách, ale prostě, jo, to, že jsem prostě řekne přesně takovýhle drobnosti, co jsem zmínil, jo, nebo i třeba diversity and inclusion pod tohle to spadá, takže třeba zjistí, kolik u vás ve firmách je ve vedení, jaký je poměr ženy muži, jo. Překvapivě je tam také ekvivalent CO2 stopy, nebudu tady teď roztahovat, ale je to součást udržitelnosti nebo udržitelného žití na této planete. Výborne. Luboš, ak ťa môžem prerušiť, aby sme vedeli dať nejaký priestor aj na otázky, kľudne sa hláste, môžete písať do chatu, neviem, či by niekto mal hneď teraz, ale pokiaľ by sa v podstate táto príležitosť vyvinula, možno by som na teba mohla mať jednu otázku zatiaľ ja. Čo sa týka tej klimatickej zmeny, Fele si to zobrazil všetko vlastne v tej kontextuálnej podobe, ako vlastne s tým bojujeme už nejakých, ja neviem, 30 rokov. 1900, myslím, že 70 boli prvé reporty, hej, kedy sa nejakým spôsobom začalo, a možno, že aj skôr, pravdepodobne skôr. Takže skutočne zaujímavé, že to trvalo tak dlho a teraz máme nejakú fázu teda tej realizácie. Dobre, ide sa na to. Ideme to teda rozpracovať, začína prichádzať nejaká regulácia, spomenal si teda CSRD, 2024 vieme teda, že banky budú na rade, teda oni začnú trošku implementovať. Som rada, že si spomenul ten prípad s poisťovňami, je to skvelé znamenie, že konečne sa ten sektor začína prebudzať k zodpovednosti, ktorú majú, takže to je super vidieť. A čo sa tohto týka, tam si spomenul vlastne, že
sú tam nejaké elementy, ktoré sa na toto naväzujú, aj hlavne na ten reporting. Pokiaľ sa na to pozeráme, tak v podstate tam je tých 5 základných elementov, ktoré sa týkajú, ako 5. element je vlastne tá cirkulárna ekonomika, 2 je myslím, že nejaké znečistenie, ja neviem, ovzdušia, pôdy a tak ďalej. To si môžeme potom zazdieľať, je vlastne link priamo k tej vyhláške, ak by niekto mal záujem. Klimatická zmena, vlastne všetky tie emisie Scope 1, Scope 2, Scope 3, vieme, že väčšina firiem má problém vlastne Scope 3, nevedia, čo je v ich dodávateľskej sieti, je to najmenšia kontrola vlastne, nikto to nemá povinné, nikto nevie vlastne, čo sa tam deje. Takže tiež veľmi zaujímavá téma. Ale čo ma zaujíma viac je vlastne také ten redukovaný view, alebo čo je aj pohľad na to, čo sa týka vlastne toho prepojenia s prírodou. Lebo pokiaľ sa jedná o ekológiu, vidíme často, že v podstate sa to všetko naväzuje na technológiu. Teraz ty si spomínal veľa o odpadoch. Dáme tomu vlastne pre to pohostinstvo alebo pre reštaurácie silná téma, v jedle, potravinársky priemysel silné, poľnohospodárstvo takisto, odpad masívny. Čo sa týka textilov, určite tiež. Ale ako to je vlastne s tým previazaním na znečistenie vody, biodiverzitu a všetky tieto prírodné dopady? Je tam nejaká možno očakávanie, že to bude ďalšia fáza, alebo by sa mali podniky na to pripraviť, alebo ako to vidíš ty? Zase zkusím spíš já na to jako Luboš mám nějaký názor. Jenže, to zní blbě, Lubošův názor je úplně jedno. Protože prostě pak najednou přijdeš do té reality každodenního podnikání a na jednu stranu tam na tebe tlačí zaměstnanci, že těch změn je jako hodně, na druhou stranu majitelé, kteří chtějí pořád stejné dividendy a tak jo. Takže já si strašně cením firem, které dělají nebo se věnují udržitelnosti z důvodu toho, co jsi zmínila, větší biodiverzity, nějaký dlouhodobější přínos, protože prostě pokud si vezmu, že podnikání není o tom levně koupit, draze prodat a pozdě platit faktury, ale že to je nějaký prostě společenský element, který tady slouží nám, dětem a tak dále, takže jste ty větší možnosti, jste ty většího pohledu, tak těch firm si hrozně vážím. Naštěstí mám jako radost, že s několika takovými můžu spolupracovat, přesně třeba ta Kolonia Press, i ten Service Bal, rodinné firmy, hrozně fajn. Jo? A tam vlastně se nebavíme o tom, jestli to je dobrý, prospěšný, ale že to je správný. Je to vlastně jako jasný, že se tomu bude věnovat a proto najednou i přichází na řadu témata typu, tak jo, pojďme udělat kulturní festival v obci, ve které podnikáme, pojďme se zabývat biodiverzitou, pojďme odkoupit kus lesa, pojďme odkoupit kus pole, uděláme tam prostě jiný model fungování než to. V rámci Lego Group, kde jsem dělal 10 let, jak Bismet, prostě to je jako samozřejmé, nemusí se příliš jako argumentovat tím napojením, jo. Nicméně, když se podívám na výzkumy, které dělali IDC, docela mají hezký jako upřímný zprávy z managementu českých firm, tak u nás oproti třeba Lucembursku, kde 70% firm, které když se věnují udržitelnosti, tak říkají, že se jí věnují z toho, řekněme, filantropičtějšího důvodu. Jo? A nejlepší, že oni to asi fakt i tak cítí, jo? Že to jako není úplně bullshit. V Čechách 70 až 80% bylo ještě donedávna čistě tím, že bude legislativa. No, to z toho vyplynulo. A tak se přiznám, že vlastně nikdy moc ten narrativ ani o biodiverzitě nebo napojení na čistější vody, tamhle to, já to tak cítím, mně by se to hrozně líbilo. Česká krajina si myslím, že by si zasloužila lepší hospodářství. Už jenom když člověk letí nad Rakouskem a přeletí do Čech, tak to prostě rozdíl je, to je jasný. A jenom to tolik nepoužívám do toho narrativu. Protože prostě to zajímá tak 1 až 2 lidi v té místnosti. A zbytek zajímá, budu mít levnější financování oproti konkurenci? Když uděláme tohle, budu o rok nebo o 2 napřed? Dokážu se přihlásit do státních zakázek, pokud můj způsob fungování bude třeba takovej makovej? Jo? Takže jinak to není odpověď. Jo? Já si to napojení vidím a líbí se mi vlastně, že třeba ta strašně chytrá myšlenka Scope 1, 2, 3 podle mě je úplně boží. Povinná je 1, to znamená, všichni musí vědět, zamést si před vlastním prahem, pardon, již tady asi budou vědět, ale všichni, ale Scope 1 CO2 znamená, co my vyloženě generujeme našimi aktivitami. Jo? Takže když to bude tiskárna, tak CO2 bude prostě
to, co vyjíždí prostě etikety, jo, tak to bude, to, co vzniká tiskem etiket, bude to, co bude ve Scope 1. Ve Scope 2 bude energetika, která do toho provozu přichází. To už můžu taky ovlivňovat. Jo, a teď nevím, jestli v té poslední verzi bylo, že Scope 2 je taky povinný. Já myslím, že už ani Scope 2 není povinný. Je? Fakt? Tak dobře. No, dvojka ještě myslím, že jednotka, dvojka sú povinné a trojka je voluntary. A trojka je voluntary. No jo, jenže ona je voluntary. Tak se podívejme, kam to dospělo, protože voluntary. SAP 500 firmy začaly reportovat tohleto, sice v americké rovnici, a to je jedno, to se ještě přesný ten výpočet se ještě dopinká, ale zareportovali v podstatě jedničku a některý z nich dvojku a dostali neuvěřitelný hate. Dostali pochvalu, že to reportují jako první firmy na této planetě, otevřeně, transparentně, i s těma všema bubákama, který jsou tam schovaný. Jo? Nedostali ani trošku aplaus, ani trošku červený kobereček. Dostali hate, že nemají všechno. A tak další rok už to udělali všechno. To znamená, ten tlak jakoby veřejnosti, zejména samozřejmě mladší generace, je obrovský. Já když jsem prováděl děti po Legu a byly tam kostičky na zemi, a oni se mě zeptali, co se s nima dělá, já jim říkám férově, no tyhle se bohužel pálej. A je k tomu nějaký důvod a ten se dá zdůvodnit tak dále, tak konec jakoby té prohlídky už nebyl jako dobrý. Jo? Já jsem je v podstatě zabil touhletou informací, to si v životě nedovedli představit, že se něco takového děje a samozřejmě je to neakceptovatelné a samozřejmě se na to maká a samozřejmě, že do toho ta firma investuje 3 miliardy ročně, aby se prostě s tím dalo dělat něco jiného s těmi plasty. Jo? Ale prostě ten svět nějak jako je, takže jasně, že můžeme uvolnit informace o Scope 1, 2 a dostaneme hate. To znamená, to oddělení udržitelnosti, který na tom dělá, tak vypustí, já vím, tamhle Prazdroj, plzeňský Prazdroj má hrozně hezkou výroční zprávu. Ivan Tučník, podle mě jeden z největších borců tady v Čechách přes tu celou oblast. A že jo, pustí prostě ven na sociální média Sustainability Report za plzeňský Prazdroj, který od semínka po skleničku, dopočítaný jako pro mě úplně úroveň práce a detailu, kterou jako si nedovedu představit. No a jasně, že na sockách potom prostě dostanou, že jako tamhle vylejvali někde půl tanku, nebo že ty plechovky jsou svinstvo, že to vůbec nabízejí. Jo? Je to taková jako pro mě to jak po revoluci, já jsem ji zažil matně, jo, ale a takový to období vexláků, ale v podstatě je to tak bouřlivý prostředí, že někdo je moc nahypovaný, moc by chtěl rychle, aby to bylo už hotový a skvělý a tak zastavuje dopravu a je v té emoci, jo, a někdo je zase ještě pořád hrozně moc proti a každý si vlastně jako když se vypustí nějaká zpráva nebo nějaký report, tak najednou se v těch datech vyzná, že jo, protože jsou tam čísla, to umíme. No prostě já bych se hlavně jako obrnil v tomhle, celý promiň, ano, vlastně ti neodpovídám na otázku, ale já bych se vlastně kolem toho reportingu první úkol se obrnit. Jo? I v těch firmách, v kterých působím, jako říkám, ta první věc o reportingu je úplně jedno, jak dopadne ten první. Tam se jenom omezme časem, jo? Každý tomu dejte prostě 10 hodin a co umíme, to vyreportujme. Je to úplně šumák. Ten další bude dobrý. Takže to, že máme teď 24, to je fajn, ty první reporty budou sice 24, ale za 23. To znamená, my už musíme teď vlastně sbírat data. Takže jako tam už vlastně je ta myšlenka, odreportujte něco ledabile a naučte se na tom, protože za rok to bude na ostro. Jo? Pro ty další firmy, když se řekne 25, no to je daleko. No jo, jenže za 24. A většina firm, které dokážou udělat tu datovou základnu, abyste tohleto byli schopni měřit a dělat, nebo jako audit, nebo fakt to jako poslat ven, tak ty mají vybukováno do konce 2023 100%. Takže jestli jste nezačali doteď, tak máte problém. Dobrý, neboj, to zvládneme, jo? Takže udělejme ledabilý report, paralelně s tím si uděláme datovou základnu, 2024 už zvládneme, 2024 v některých firmách, 2025 dokážeme vyreportovat z auditu, protože to bude auditovaný report, nám přijdou 3-4 nějaký nálezy, ještě tam nebudou pokuty, takže nám řeknou v sekci 15/4, paragraf 6, věta 7, jste použili špatný slovo nebo nemáte ocitovaný zdroj, řekneme díky, takže to uděláme příště pořádně. Jo, jako ten report mi přijde, že je méně důležitý, jako ten samotný reporting je důležitý samozřejmě, pokud jste součástí těch
těch biznisů, který mají celý ten supply chain zmapovaný. Jo? Takže automobilový průmysl bude mít zmapovaný komplet. Takže jestli si někdo jako dodavatel Škodovky myslí, že bude reportovat 1, 2, jen tak ledabile, tak jak to tady Lubos říká, no nebude. Bude reportovat úplně do detailu i do 3, no bohužel, protože je prostě součástí biznesu, který to vyžadovat bude. Pokud někdo chce rozjet prostě novej důl na měď, no tak holt bude potřebovat pojištění a bude se muset zatraceně snažit, aby kompletně všechno měl do posledního tamhle gramu CO2. No. Takže jako já si myslím, že to odvětví je tak v tomhle chvíli jako zamotaný, že vlastně udělat jakýkoliv report a nastavit si datovou strukturu je prostě to, co by každý vedení mělo minimálně začít dávat do své roadmapy, když to vezmu takhle hezky korporátně. A druhá věc je zadat do měřítek na každý další roky už CO2. To málo kdo tam má. A kromě bank samozřejmě a pojištěno tak. Ale zase, tím nic neskazím, to můžu udělat rovnou a přesně Jano pak přijde na tu tvoji otázku, takže oklikou a pak dojde někde na tu tvoji otázku. Hele, tak tady uděláme 1, 2, 3, 4 věci a nebylo by hezký náhodou teda taky tu řeku, co tady máme, trošku jako vyčistit, nebylo by hezký, a nebylo by hezký taky. Jo? Tak to si myslím, že je lepší, ale nezačínal bych tím rozhodně, protože tím prostě ztratím drtivou většinu toho vedení. No. Bohužel, nebo... No ja s tebou, Luboš, určite súhlasím a myslím si, že si vyzdvihol zo pár veľmi dobrých bodov, hlavne pre ľudí, čo sú v biznise alebo robia poradenstvo ďalším. Je to veľmi pre nich prospešné, lebo my sme v podstate vo fáze, kedy už tie výzvy, ako poďme sa pripraviť, tie sa už veľmi konkretizujú, že je to proste, ide sa to robiť, ako sa to ide robiť, pripravte si dáta, aby ste vedeli, kde sa začína. Toto je v podstate správa, ktorú dostávame. Aby sme to vedeli spraviť, aby sme vedeli potom vlastne aj tie dopady na biodiverzitu, na vodu a tak ďalej rozlomiť aj na všetky tie life cycle assessment, ESG reporty a tak ďalej. To je vlastne veľmi dobré cvičenie, ako si spomínala. Ešte aj, čo s tebou veľmi ako súhlasím, aj to vidím rovnako je vlastne aj taký ten. Na jednej strane je to dobré aj mať taký ten push zo strany obyvateľstva, zo strany občanov v podstate, aby tam bola nejaká vôľa, že áno, chceme robiť veci lepšie. Vieme isto, že to škodí, vieme, že plasty škodia, vieme, že fosilné paliva škodia, vieme, že to vieme robiť lepšie. Proste máš tam nejakú ten záber. Takže to je tiež dobré, lebo vyvíja sa potom naozaj ten tlak na tú zmenu a urýchli sa to. Čo ale je určite aj taký bod, kde s tebou tiež súhlasím, je, že pokiaľ vlastne tie firmy vyvíjajú nejakú aktivitu a chcú byť transparentnejšie, snažia sa, tam máš veľa prípadov, kedy v podstate idú s dátami von, hej, všetci sú už neistí, že čo to bude a teraz to zverejnia a je to veľký storm v tom negatívnom zmysle, ale nakoniec je to v podstate aj... Treba sa podporiť a treba sa aj akceptovať v tom zmysle, že nikto z nás není perfektný. To je jedno, aká my robíme s veľa dodávateľmi, čo sa týka zelených technológií, od veterných turbín po super nové hnojivá, krmivá, neviem čo všetko. A skutočnosť je taká, že tie dodávateľské siete nie sú perfektné, materiály nie sú perfektné, nie sú ekologicky 100% čisté, preto čo si aj ty povedal, že ten reporting je dobré cvičenie, je to základ, začneme to nejako robiť, ale není to hneď v podstate na tie penalty a tak ďalej. Ale treba sa aj akceptovať s tým, že vlastne je to cesta, len tú cestu netreba zdržovať. Netreba zdržovať na úkor ostatných, lebo vieme, že nás to bude stať neskôr viac ako teraz. Je to tak. Mimochodem, Regino, díky za to doplnění. Myslím, to je dobře, že dáváte v tomhle tom pozor takhle. Jako ten příklad třeba s IKEA, tím mi bylo vyloženě líto. Já jsem kamaráda, který právě v IKEA pracoval, ve chvíli zveřejňovali takovou tu hrozně hezkou kampaň, která se týkala z toho ESG SK a to bylo na domácí násilí. IKEA si velmi hezky vzala tohleto téma, nebo hezky, to je blbě řečený. Já nemám. Vzala si tohle relativně ošklivý téma a prostě se snažila se v něm nějak pomoct. No a ty zprávy potom byly přesně rozdělený, jo, jako část super díky, že prostě jako velká firma, kde jako nemuseli byste to řešit, mohli jste vyrábět nábytek, jo, ale prostě věnujete se nějakému tématu a na druhé straně bylo, prostě vás, co nám tady říkáte o domácím násilí, když berete dřevo z Rumunska z chráněné krajinné oblasti nějaký, jo. To normálně, totiž na tom je nejvtipnější, že to interně hrozně ty lidi mrzí. A tak vlastně jim dodává tu energii. Jako sám jsem zažil, že prostě se řeklo, zelený kostičky lega nebudou mít dobu rozpadu 50 000 let jako průměrný ABS, ale jenom 500. To je skokovej, to jsou 2 řády lepší. Chápu, že to je furt málo, jo? Že pořád jako 500 let je od středověku doteď. To znamená, jo, všechny kostičky lega jsou stále s námi, jsou buď to v hlíně, v rybách, v dětských pokojích někde, jo? Ale ten posun je prostě obrovský třeba.
ale pro spotřebitele tak nepůsobí. To znamená, vlastně jako dostane ten CRS a proč ne modrý, proč ne červený a vlastně najednou jako aktivujte ty lidi, kteří se věnují opravdu té udržitelnosti ve firmě. Nejsou součástí core businessu často, zatím. Jo. Sustainability manager je občas jako v té linii rozhodně není jako člen boardu, jo, je to jako enabling function, občas pod HR jako CSR, občas pod marketing jako CSR, to bych úplně zakázal, ale dobře. Prostě má nějakou svoji organizační schopnost, dopad, zabývá se vlastně třaskavými tématy, určuje konkurenceschopnost do budoucna a dostává na sockách hejty. To je jako design to fail, to znamená jako obrnit si tyhle vlastně jako lidičky těch pár, který vlastně dělají ty projekty a pomoci jim prostě tuhle dobu jako protáhnout a tlačit na to, aby se přesně jako v rámci té organizace, tak jako kdysi byl ajťák někde v rohu a dneska má každá větší firma CTO jako Chief Technical Officer a je to člověk, který spolu určuje tu strategii, tak si myslím, že jsme jako do pár let a součástí boardu prostě bude nějaký Chief Sustainability Officer nebo jakkoliv to nazvem, jo, a bude mít stejný dopad. Takže jako myslím, že máme přesně takových pár let, kdy přesně ten reporting bude jakoby důležitý téma, ale podle mě jenom v vozovkách pomůže odhalit, co jsou ty symbolické akce, ty skutečné akce, pomůže těm firmám se to naučit, zjistit, že tamhle Mařenka, která vystudovala prostě životní prostředí na přírodovědné fakultě, tak tomu prostě rozumí a že se na ní můžeme spolehnout. Jo. To jsou takový, jako mám pocit, že tohle nás teď jako hodně čeká. No. Luboši, já tady k tomu, to, co tady zaznělo, to je jako velice zajímavý asi téma za mě. Strašně komplikovaný svým způsobem. A u té IKEA, u toho příkladu s tou IKEAou, anebo u toho Lega, mi přijde, že to je trošku snazší v tom, že těch asi střetů s tím, o čem se tady bavíme, nebude tolik, ale třeba historicky mám zkušenost, jsem sám pracoval v Lidlu a pak ten způsob, jakým se tam chovali k zaměstnancům, nebyl úplně ideální, když to řeknu diplomaticky. Každopádně tam třeba těch střetů je prostě strašně moc, jo. Jakože že prodávají potraviny, které nejsou nějak zdraví příliš, moc ani nejsou lokální napříč, nebo přes to, co říkají v nějakých reklamách, i pan Mašut třeba, tak prostě moc lokální nejsou. Pak o balení taky nemluvím. Pak vlastně ještě vlastně je to na úkor trošku těch dodavatelů, že vlastně je tam dost sdírají. To jsou takové věci, o kterých se třeba moc nemluví, ale samozřejmě v těch dodavatelských řetězcích se to ví. No a v neposlední řadě trička za 100, to je prostě kapitola sama pro sebe. Jo. Takže chci jenom říct, že třeba tohle, co říkáte, tak chápu, že to může být motivující pro ty lidi, ale IKEA, jestliže má třeba 1-2 problémy, nebo Lego kostičky, a na kterým pracují, ale pak tady jsou jakoby podniky nebo biznesy, které jsou, když to řeknu z mýho hlediska a z toho, o čem se tady bavíme, mi přijde, že jsou totálně špatně. Jakoby, například toho Lidlu. To je vlastně hezký příklad. No. A jako, když bych to vzal z obrácení, tak čest výjimka. Mně se třeba právě spolupracuju s Zátišem rád, protože jedna věc, co jsme se domluvili rovno na začátku, Zátiší v té své oblasti cateringu, jídel a tak dále, vlastně už spoustu věcí udělali. Jo, jasně, že když přijdem do, a já nevím, jak moc to znáte, prostě tamhle restaurace, buď to Zátiší nebo Mlýnec, taky tam bude to francouzský víno z před 30 let a celou dobu je chlazený a tamhle to tuhle. Určitě to jako není 100% v pořádku. Ale udělalo se spousta věcí, které v pořádku naprosto jsou. A ta moje naopak myšlenka, když jsem tam přišel poprvé, bylo, hele, vědí to lidi vůbec u vás? Ne, my se bojíme brainwashingu, my jako nechceme moc interně komunikovat, protože ještě víme, že tam jsou mezery. Já jsem říkal, to je vlastně chvályhodný. A na druhou stranu, jako zase ne, protože přesně potom najednou v tom udržitelném narrativu přesně potom vyhrávají ty Lidly, já teda neznám přesně tu situaci, ale prostě dejme tomu a najednou z toho může mít i běžná populace pocit, že hele, tak oni nás jako stejně jenom tím bullshitujou a je to součást marketingu, ale vlastně to jako vůbec nedělají. Ale naštěstí je tady těch pár firm a teď se začne naopak poňoukat. To má hezký heslo Lukáš Hrdlička, taky člen Red Buttonu, říká vždycky do things, tell people. Jo? Takhle jednoduchý. Prostě když to uděláš dobře, tak buď na sebe trošku jako hrdej. Jo? A prostě tak to jako ukaž, no, co se stane. Takže já jako
se snažím poňoukat i ty firmy, které třeba to sebevědomí mají podstatně menší. Jo, třeba O2, zbavili jsme se v O2 a ty se třeba neprezentují jako udržitelně, nějak, že by to zásadně dávali vědět, ale přitom je tam spousta projektů, který by stálo za to aspoň takovýto jako lehký zmínění. Jo? Je to těžký najít ten balans. Existuje stránka No Brainwashing, zase pokud znáte, tak fajn, pokud ne, tak doporučuji, Vláďa Víšek se v tom hezky pohybuje a myslím si, že taková ta doba, kdy fakt ten brainwash byl jako ale úplně, jako ten greenwashing byl ale jako do očí bijící, jo, tak už to je rafinovanější. Třeba myslím, že dneska už offsety nebude skoro nikdo říkat, že dělá. To už je fakt jako, to už je uncool, jako very much uncool, jo. Takže myslím, že takovýhle, ale ještě pár těch kauz, že HM jako narazilo, jako myslím si, že je dobře, že na to začíná být, když existuje zlo, tak začne být nějaký dohled, nějaký jako trošku víc dobra, tak se vyvažuje, no, tak mě to jako naplně optimismem, ale ten Lidl takhle, tak to je dobrý příklad, že hold, ještě chvíli budeme mít mezi námi ty vexláky, jak jsem říkal, no, ještě chvíli ten biznis se bude stabilizovat. Určite. Ja by som ti dala takú poslednú otázku, Bože, alebo aj tebe, Martin Hák. Ako to vyzerá vlastne s tou business performance potom? Dajme tomu aj s tým zátiším. Ako sa to prejavilo potom v tom obchodnom zmysle? Boli tam niečo, čo by bolo hodné spomenúť? Jo. S každou udržitelnou transformací jsou dvě reakce. Jako dobře, pak budou něco mezi, ale vždycky jsou dvě. Jedna, dává ti to obchodní příležitost do tendru, kde už je vyžadováno tohle. To znamená, pokud třeba pro zátiší chceme dodávat do kantýny Google, tak tam automaticky je prostě, že chce vidět akce vedoucí k zero waste a blablabla. To znamená, ty velké firmy vlastně tlačí na dodavatele, jako je třeba zátiší. To znamená, ty se dostaneš k zakázkám, ke kterým by si se nedostal, nebo jinak, když to neděláš, tak se k ním nedostaneš. Zároveň to umožňuje, což třeba v zátiší je chtěno, expandovat do zahraničí na západ, protože tam jsou větší marže. To znamená, všechny Německa, Rakouska, Lucemburska, blablabla, you name it, tak je mnohem běžnější, že se na to lidé ptají. Jeden krok. To znamená, to je ta pozitivní část. Druhá, ve chvíli, kdy se začneš prezentovat více udržitelně, tu a tam upustíš nějakou zprávu, nebo třeba z menu na jídlo třeba přidáš vegetariánské nebo veganské verze, nebo plant-based, nebo něco, aniž by si samozřejmě všem vysvětlovala, proč tam není tolik těch steaků, jo, tak dostaneš od svých současných zákazníků nějakou mírou pravděpodobnosti prostě políček a řeknou, že už s tebou nechtějí podnikat. Ten poměr je malej. Je to jako takový, že se člověk většinou bojí, co se jako stane. Je to velmi malá část populace, který to vadí do té míry, že se na tebe kašlou. Většinou je to buď to nechá chladnými v 80%, a nebo ti to otevírá možnosti. Ale tohle je nový, to nebylo před 2-3 lety. Tam jako vlastně před těma 2-3 lety to bylo opravdu spíš, děláme to, protože v to věříme, máme to skoro jako mantru, je to správný, ale teď podle mě poprvé vidíme, že jako tím začínáš mít nějaký náskok. Jo? Kdybych to měl kvantifikovat, tak to bych kecal, protože nemám tam tu oddělenost, jo? Jako že by se to stalo kdyby. Já nevím, jestli by to zátiší nevyhrálo náhodou Google nebo tamhle ty místa i bez toho. Jo? To se blbě říká. Tak to bych do toho radši nešel, ať nešířím nějaký bullshit. Ale tak, tečka. Jo, pardon, ale to, co tam je rozhodně, tak to už vidíme teď, že se na to ptají banky. No. Normálně se tě zeptají, jestli máš nějaký plán k tomu se vůbec posunout a předpokládám, že to bude jenom otázka krátké chvíle, kdy nám řeknou, takže vy chcete revolving, jo? Tak my bychom to viděli takhle. Jo? Myslím, že tam budou velmi brzo ty praktické kroky, nehledě na to, že každá banka, čopka, komerčka a tak dále si vytvořili svoje kalkulačky tady jsem zrovna ve spořitelně teď, tak nevím, jestli můžu mluvit nahlas, ale každá ta banka má svoje kalkulačky teď, no? To asi není náhoda, že do nich všechny zainvestovali současně. No, Rozumiem. Taktiež akože čo sa týka toho greenwashingu, určite súhlasím, skvelá prezentácia, ďakujeme veľmi pekne za zdieľanie vlastne všetkého toho know-how, aj typov vlastne ako to zlepšovať prakticky pre firmy, alebo aj vlastne čo sa týka nejakých dodatočných informácií, IPCC, no brainwashing a tak ďalej. Možno aj z tej stránky greenwashingu posledná vec, máme aj viacero
vlastne sedení na túto tému, kedy v podstate aj tá únia, ako si povedal, že začína sa tam ten rámec vytvárať, aby sa začali kontrolovať stránky, ktoré majú v podstate nejaké výzvy alebo statementy, aby sa to začalo v podstate čekovať, lebo vlastne 80% stránok, ktoré boli kontrolované, mali nedostatočné údaje vlastne, ktoré by podporili teda ich green statement. Takže určite súhlasím, že je to dobré tú transparenciu tam dodať. Hej? Ako si povedal, sú firmy, ktoré robia dobre, určite nech o tom povedia a nech dodajú dáta, nech dodajú detaily, o čom to je konkrétne, link. No. A to je vlastne dobrý aj ten blockchain, ty si v technológiách veľmi ďaleko, takže určite vieš. O tomto nám viacej porozprávať, ale o tom možno na budúce by som povedal. Jo, ale jenom teda s tím zveřejňováním taky jsem to teď jako řešil. A říkal jsem, pro tuhle planetu by bylo určitě správné, kdyby jsme to všechno zveřejnili, jo? Ale ona je to konkurenční výhoda do dalších 5 let. Takže jsem v tom jako moje greedy me, říká, vybudovali jsme si to teď v různých těch firmách, pojďme to využít, prostě, ať je tam přesně ten měřitelný dopad. A druhá mi říká, ne, to by mělo být open source, prostě pustíme to rovnou ven, jakmile jsme naměřili někde, že prostě v kuchyni utíká CO2 někudy, hned to ukažme ostatním, teď to přece můžou ostatní restaurace použít taky. Ten report, co jsem ukazoval třeba od Incienu, to by asi nebyl takový problém dát do asociace gastronomie a vlastně jako říct, ale když nevíte kudy, tak tady jsou porovnání, taky bychom mohli a taky zvažuji, jestli jim tohle prodat. No prostě je to takový jako jedna část mého já říká všechno open source a druhá, ale ty firmy přece do toho investují a měli by z toho mít nějaký profit. No, tak ještě sám nevím, kde se na této straně barikády odstnu. Je to absolútne správne. Ja som tiež dnes narazila na to, že teda budú certifikované zadarmo kurzy pre manažérov udržateľnosti, čo je výborná správa pre všetkých ľudí, ktorí sa potrebujú rekvalifikovať a bude sa to robiť vo veľkom, malo by to byť súčasťou vlastne nejakých škôl, vysokých škôl samozrejme, nejaká možnosť, už teraz sú vlastne také programy, kedy si to môžeš vybrať, takže je to naozaj zaujímavé a presne toto mi napadlo, že je tam firmy, ktoré sa tým zaoberajú, akým spôsobom sa to bude balansovať. Určite to bude zaujímavé, takže tešíme sa na to. Ja ti ďakujem ešte raz veľmi pekne, Ľubo, že si tu bol s nami, že si zazdielal všetky tieto skvelé zaujímavé veci. Taky díky. Ďakujem aj taktiež všetkým, čo boli s nami pri tejto diskusii. Bude taktiež nahrávanie zdieľané, takže ostaňte s nami, bude tam viacej toho, čo sa týka rôznych tém ohľadom udržateľnosti a tešíme sa vidieť vás na ďalšej časti Green Tech Talk. Všetko dobré. Naschledanou.